Takže čau, já jsem Mrňan, kde vás u dalšího videa a tady to video bude ze hry Euro Truck Simulator 2. Ano, máme tady další díl a dneska to bude, jak jsem řekl, už již tak ze hry Euro Truck Simulator 2. A dneska povezeme zakázku do Linze ze 18 tunama a povezeme konkrétně baterii tahačů. Máme tady mít takovýhle krásný plachtový návěs Stray Dogs. A máme tady i náš modový kamion Scania T, ne, Scania R Longline. Každopádně, jestli jste neviděli upoutávku, doporučuji se na to podívat, protože abyste všechno věděli, co jsem tam do toho vlastně dával. Každopádně, kdo se na to nepodíval nebo je úplně línej, tak vám to neukážu. Takže asi jako kouknete se na upoutávku. Takže jenom tak jako bez stručnosti vám řeknu, tady můžeme prostě vidět takový krásný interiér. Omlouvám se za lagy, ale je to jenom tady v tom interiéru, když to otáčím, každopádně tady už je to lepší. Každopádně takhle teda vypadá můj kamion, který se dá tu měl se teda Scania R Longline. V popisku videa najdete odkaz na stažení tady toho módu. Všechno, co mám tady, budete mít vy, kromě teda tady těch vlaječek, co tady jsou ty Scania King a tak prostě, to mám z DLCčka kamen a sorry. Přesně to bude DLCčka. Každopádně, já myslím, že to máme nějak pokecávat, máme před sebou 245 km a jdeme rovnou na to. Zařadíme si hezky jedničku a vyjíždíme. Teď nám tady krásně svítí sluníčko a tak. Takže, tady se rozlídneme, tam zase nic nevidím. Asi dobrý, jedem. Tak, nice. A teda, jak už teda jste, pokud jste neviděli minulý díl, kde jsem měl Scania R Longline, myslím, že to byla Scania R, ne, Scania T Longline. A vlastně tam jsme jeli, to byl takový americký tahač. Americký tahač, který byl od Scania. Teďka tady máme další mod. A v tady tom takový sérii by se dalo říct, než to pořád prostě série z Eurotracku, tak vlastně budu hodnotit tady mody a v každém díle budeme mít jiný mod, každopádně, takže tady to je teda Scania R Longline, už jsem to řekl asi po 26. to nevadí, každopádně co jsem ten, zase každopádně já nebudu říkat už pořád každopádně, už fakt není vtipný, takže jdeme na to. Tady můžete vidět, na té navigaci se mě mega líbí, co tady je v tom modu, jak můžete vidět, tak tady toho kamiona. Vždycky tam je normálně šipka, ale tady je prostě kamion. Tady. Takže to je fakt pěkný a líbí se mi to na tom modu. Jak říkám, v popisku videa najdete odkaz na to stažení. Tak, každopádně, teďka já jsem říkal, že nebudu říkat každopádně. No takže, teďka tady jedeme po dálnici, teďka už budeme hnedka sjíždět, což mě vůbec nevadí, protože mě to na těch normálních silnicích nebo na okres, to se mohu vzpomenout, mě to baví víc jezdit než po dálnici, takže asi tak, no. Tady si zastavíme, a jo, dobrý. Tak, co už mi tady pouštíte, nebo co, já mám sám spíš pouštět, ne? Jo, tak mě pouštíte, jo, ok, dík. Dívám se, aby na tom něco nevělo a nesrazili jsme to. Tak. Takže teď už budu normálně tak jako mluvit, co jsem chtěl vám říct. Minulý díl, ohlasy perfektní, byl tam komentáře nějaký, typu dobrý video a tak. Potom tam bylo nějakých 19 nebo 17 celků, teď nevím. A asi 150 views, což je super. Na video z Eurotracku ještě navíc. A tam byl jeden borec, mi tam psal komentář, že v tom minulém díle, že jsem měl otáčení vlastně kamery při zatáčení. Říkal mi, že to je s tím celkem blbý, ať si to vypnu, a jak jste si už mohli všimnout, tak já jsem si to už vypnul, protože mi to prostě přišlo, takže to je dobrý. Je to lepší a nezatěžuje to tolik počítač a pak se to video tak nelaguje samozřejmě, je to taky z toho důvodu a jezdí si myslím takhle vážně líp. Takže kámo, vyhodil jsem ti, doufám, že mi dáš like na video a díky. Takže asi tak, no, co bych vám tak dál řekl, už asi nevím, asi se vám rozloučím, kapá samozřejmě, no, co jsem chtěl říct, jo, takže teda v dalším díle, už jsem to sliboval sice v minulém, ale v dalším díle si otestujeme Volvo americký, nevím přesný název teďka, prostě je to Volvo, který je americký,
Zase to si můžete určitě očekávat upoutávku, to budu točit vždycky takhle, že upoutávku a pak třeba dva dny na to vyjde let's play přímo od z toho kamiona. Protože teďka jsem udělal celkem, teďka jsem to dost jakože s proměnutím posral, protože když to tak vezmete, tak jsem začal upoutávku, pak tam byl myslím Random Lock a World of Warships, takže jako takhle bych to fakt dělat nechtěl, takže já chci prostě natočit upoutávku, vyjde, nebo takhle natočím upoutávku, pak natočím video z toho jako let's play, no a potom vydám upoutávku a třeba dva nebo tři dny na to vydám ten let's play z toho, aby to bylo prostě takhle komplet. Tak, další věc, kterou jsem od minulém díle nebo prosil vás o to, abyste mi do komentářů napsali, jestli mám zjít reálně, co to znamená jízda, přednosti a takový prostě, nic jste mi tam nenapsali, takže já jsem nevěděl, takže dneska to vezmu tak jako půl na půl, že prostě třeba na plný předjíždět nebudu, ale že pojedu prostě rychlejší, prostě rychlejc, takže byl bych moc rád, kdybyste mi aspoň napsali, jak to chcete, jestli máme jít rychle, nebo z podpůle předpisů, záleží to jenom na vás, ať se vám ten let's play líbí a je to podle vás, takže mě to je jedno, pro mě to víc baví, když jezdím reálně, takže záleží to jenom na vás, ale když budu jezdit normálně jak s proměnutím prase, tak mi to prostě nevadí, takže záleží to jenom čistě na vás, takže mi to přes dolů napište. A pokud se vám nechce psát, tak stačí, když do popisku videa se podíváte a tam budete mít anketu na to, jestli chcete rád, aby jsem hrál reálně, anebo ne. Takže asi tak. Jinak, co mě ještě tak napadlo, zrovna teďka v palici se mi to trošku přehrálo, ne přehrálo, ale přehrálo, že by se mohl někdy zkusit utvořit, a kámo ty mi nezívej, že by se někdy mohl zkusit utvořit konvoj. Samozřejmě bych to, nevím, to bych to samozřejmě natáčil, takže by to bylo trošku delší, ale vůbec by to ničemu nevadilo. A prostě bych udělal takový vlastní sraz, že bych si vzal nějaký dva pořadatele, se kterými bych volal na Skypeu, nebo na TeamSpeaku, to už je jedno. A zbytek bych se domluval normálně přes Eurotrackovou vysílačku a já jsem se nechtěl převrátit a doufám, že jsem si to nerozbil, dobrý. Takže asi tak, takže určitě to někdy naplánuju, když tak dolů do komentářů napište, kdo by se toho zúčastnil, vůbec nevím, kdy to bude, samozřejmě někdy o víkendu, asi v sobotu, protože prostě, aby jsme mohli prostě pařit do večera a nemuseli se starat o nějakou blbou posranou školu, takže asi tak. Takže určitě mi napište já do komentářů, protože kdo by se fakt zúčastnil. Super, díky. Jinak, by the way, musíte mít originální Eurotrack, co znamená, že si musíte koupit, než koupíte z Ulošta, takže si musíte mít normálně koupené, jak buď krabicovku, nebo elektronickou, jakože buď to přes Steam, nebo přes jakýkoliv takový stránky, kde to zaplatíte přes kartu, a přes kartu a přijde vám potom klíč, to je jedno, ale prostě to musíte mít koupený. A pak vlastně si to musíte dát na Steam, pokud si to koupíte ze Steamu, tak už to budete mít na Steamu. A pak se vám tam stáhnete Eurotrack a to je všechno. Jinak tutoriálu, jak si sám multiplayer, je tady je na český YouTube scéně fakt hodně. Mě to teda stahoval kámoš, pak už jsem se to teda stál podlý sám, takže asi tak, no. Takže asi tak, teďka nevím, co jsem chtěl říct. Takže pokud, jo, tohle jsem chtěl říct, takže pokud nevíte, jak se to máte stáhnout, tak se určitě podívejte na nějaký tutoriály na YouTube, je jich tam mega moc. Napište si třeba, jak stáhnout do ETS 2 multiplayer, jo, a máte to. Nebo takhle spíš, jak se stáhnout multiplayer do ETS 2, takhle spíš. A tam máte takových tutoriálů, že si to budete pouštět celou noc. Každopádně, my tady zjíveme, ale tam už jdeme na navigaci cíl. Což znamená, že spát kámo teďka nebudeme. A... Takže tak. Jinak, byl byste moc rád, kdybyste mi... jo, co jsme si neudělali, tak je náhled. Takže já ho dneska udělám trošku, jak budeme zatočený, tak to udělám tady na té straně. Trošku, jak budeme zatáčet se prudčí. Nebo tady ne, tady to ještě není tak prudký, no, tady to ještě není tak prudký. Každopádně, co jsem to chtěl, teď vůbec nevím. Jo. Pokud tady máte někdo vlastní zkušenosti s nějakou mapou,
Myslím tím, co mám, že předjíždím, ale potřebuju tam být rychle. Dáš mi takových krásných 10 minut. Pokud máte někdo zkušenosti s mapou, ať je to Rusko, Afrika, nebo co se všechno dělá za mody, tak bych za to moc rád, kdybyste mi to poslali buď to na Facebook, nebo do komentářů, mi poslali odkaz, to mám stáhnout, aby jsem měl nějakou pěknou mapku a pak byste to mohli ukázat v dalším díle. A tady by to bylo možná na dobrou náhledovou fotku. Zkusíme. Zkusíme si to vyblejsknout a uvidíme, jaký to bude. Tak a jo, dobrý. Tak, nice. Takhle, samozřejmě jsem to chtěl dát. Protože takhle to vypadá fakt drsňácky. A že to dáme. Sakr, jo. Takhle nějak to dáme. Nebo to dáme takhle. Jo, takhle to je pa. No jasný, padní tam. To tam prostě musí být, jo. Takhle. Tak, tohle je fakt pěkný, tohle je pěkný náhled. Takže jo, jdeme na to, jdeme dál. Každopádně ještě o čem jsem uvažoval, ale to opravdu nevím. To jsem uvažoval nad vlastní firmou. Vůbec nevím, jak bych ji pojmenoval. Možná, že bych poslal třeba Marine Logistic nebo Cold Game Logistic, ještě vůbec nevím. Každopádně, kdo by měl zájem o to, aby pracoval v mý firmě, tak určitě napište taky do komentářů, napište tam dvakrát já. Jakože jednou já, nebo takhle, napište to takhle. Napište jedna tečka já. Čárka, dvě, tečka, já. To znamená, že když napíšete jedna tečka, to znamená já. Když napíšete jedna tečka já, to znamená, že se chcete zúčastnit toho konvoje, který by jsem teda uskutečnil, kdyby na to bylo hodně lidí. A pokud byste napsali i dvě tečka já, tak byste chtěli i do té firmy. Takže tady to tam napište. Nebo takhle, pokud chcete do firmy, napište jedna. Ne, pokud chcete konvoj, napište jedna a pokud chcete do firmy, napište dvě do komentářů. To záleží jenom na vás. Takže asi tak. Každopádně, my už jsme v Linzi, objevili jsme Linz a chci se nám spát, ale to vůbec nevadí, protože teď až dojdeme, tak se můžeme pak vyspat a bude to všechno v pohodě. Takže asi tak. A já mám tady pěkně na nic tady tu podložku, doufám, že se nevybourám. Jo, dobrý. No, teď jsem se ale vyboural, jsem supravoval podložku pod myší. Udělal jsem tam moc vychytaně, že asi tak. A tady pojedeme, přejdeme přes takový krásný mostík a dáme se doleva. A pak zase doleva a jsme ve firmě, kde to máme složit. Tak, tady mám zelenou, takže nebudu to zase přát, aby jsme se nevybourali. Že jo, to tady z nás prostě nikdo nechce. Samozřejmě, že to chcete vy všichni, no. A tady, do pospět. Nevím, proč tady blikám, ale OK. Teď jsem se vám vyboural. Tak, trošku se tady podřadíme. Trošku tady nadjedeme. Jinak určitě budu cvát ve first person. Nejsem takový amatér, abych tam dokázal. Abych tam nedokázal nacvát z první osoby. To zase jako zvládnu. Ale já jsem si teďka špatně nadjel, to je akorát jedna věc, prostě. Když tady to bude teďka celkem hardcore zacouvat, no i když tady si to přiblížíme a budeme couvat, tak to bude. A teď teda jako vůbec nevím, jak to vypadá tady. Tak. Já si tam musím... Tak takhle to dopadá, když si zoomnete něco. Paní, já budu to teda asi takhle. Já jsem úplně déžo. Takže jo. Tak, tady teďka můžu couvat, tak. Tak.
Dobrý, už tam odsouváme asi. Tak. A takhle. A odpojíme si náves, uděláme se, jak jsme to dovezli. No. Tak. Na vynikající, tak zkušíš si zakázky skýt bez poškození. Takže asi tak. Takže jo, pro tady to bylo ještě, takže v dalším díle se můžete těšit na americký Volvo. Takže asi tak. Já se nás budu těšit další, kde jich loupu se s vámi a zatím. Čau. Dejte like, odebírejte, sdílejte a zatím čau.